Ne, že ne, Agrlo. Ježíš mi zaplatil misi do Brazílie. Jak to udělal? Je to vysloveně misia, kterou mi reálně Ježíš zaplatil, chápete to? Ježíš. Že iba... Ona jenom jela vlakem a přivedla 3 lidi během jedné jízdy na víru. Lisan al-Gaib! Tady je ta fakulta. No ale jaká fakulta to teda je? No, ne, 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 ne. Kvantová bublina, to zní jako dobrý TikTok. Vesmír je jako skládačka s nekonečným počtom dílikov. OK, to zní jako dobrý kanál. Je asteroid Oumuamua důkaz mimozemské civilizace? Proč má Vanessa TikTok a nikomu se nesvěřila? Pojďme si o tom povedat něco víc. V roku 2017 odhalila soustava teleskopů Pan-STARRS na Havaji jedno podivné těleso, které k nám jako prvé přiletělo z jiného hvězdného systému. Někteří tvrdí, že šlo o kometu alebo asteroid, no možno jste se už stretli aj s tím, že se jednalo o mimozemskou kosmickou loď, a to z nasledujících důvodů. Toto těleso malo dĺžku 400 metrů a malo velmi neobvyklý tvar, protože bylo podlhovasté, čo nie je úplně bežné. Další čudná věc byla jeho podivná dráha a zrýchľovanie v blízkosti našej hviezdy, ktoré neodpovedalo gravitačnému pôsobeniu Slnka a pôsobilo to, ako keby malo toto teleso nejaký pohon. Istý astronóm z Harvardu o tom dokonca napísal aj knihu The First Sign of Intelligent Life Beyond Earth. Ukázalo sa však, že tak ako každá iná záhada, aj toto má racionálne vysvetlenie. Tento podlhovastý kus bol pravdepodobne súčasťou nejakej exoplanety. Včera nepřijde vám tohle super dlouhý na TikTok, jako je mě 29 a už jsem ztratil pozornost. Oumuamua mají velmi podobné zloženě. Asi 500 miliard rokov zpět došlo k velké kolizi této exoplanety. Tohle je lepší. Divoká tvorkyňa. Christian Lives... OK, to vypadá dobře. Christian Lifestyle. OK. Ako tak jsem si dnes byla zabehat, našla jsem... takzvané slovenské biele hrozno. Toto hrozno nie je hrozno, ale... Já mám pocit, že tady se dostaneme na úroveň. Asi ne úplně na úroveň té Slovenky, co si dělala pleťovou masku z... jak to říct, vlastní produkce, ale... Vidíte, jsou to kvety agátu, protože agátové kvety jsou... Takhle žeru neurol. A takto jsem si na nich pochutnala. Agát je strom, ale dá se najít jako krík. Ako tak jsem si... Tohle je mnohem horší. Jak jako horší, že jak... Jak může být holka, která má Christian lifestyle horší? Možná se vyzná v asteroidech, ale Vanessa ví, kolik stojí drinky v každém baru v Bratislavě. True! No spíš v Praze, upřímně. Jako single Kristianka plánuješ počkat so sexem až do svatby? Tvoj hlavní důvod. Ano. Vojto, co se děje? Dochází Moni, protože tady pouštíš takové am... Ano. Terane, odhalil si mě, jste čistý kalkul, ne guilty pleasure, ne chatbaiting, nic takovýho. Tohle to je content, který sabuje a podporuje hrozně moc lidí, protože lidi, co jsou na TikToku, mají strašně moc peněz. Datel to během donate battlu dokázal. Jsem chudej jak kostelní myš. Teď mi, reálně tady byl exekutor včera, pravděpodobně mi zabaví tadyhle ten byt a já budu muset streamovat od bratra ze své původní místnosti. Ale tím, že jsi mi to napsal, jsi mi dal konečně ten reality check, co jsem potřeboval a začnu možná makat zítra 12-hodinový Dark Souls a lomeno zaklínač stream. Konečně! Se zdvíhneme zpět. Plánujem a hlavným dôvodom je asi to, že verím, že sme svetnou svätyň a že v nás prebýva Svätá Božia prítomnosť a že je to strašne veľký dar, ktorý nám dal Boh do rúk a chcela by som ho spravovať správne. Hail to the king, baby. Ne, to je doslova panenská vlána, môže bejt takhle fuč. Trvá to asi 3 sekundy. Je to jenom špunt, ok? Je to jenom zátka na zábavný rouře, chápeš mě? A to myslím pro ní. Rozhodne plánujem počkať, lebo považujem sex za niečo, čo Boh stvoril pre intimitu manželov. Ano. A veľmi nerad by som to zneužil na niečo, na čo to nebolo určené. Jako zneužiť bych nikoho rozhodne nechtiel, to souhlasím, akoby mluví pravdu. Mluví pravdu! Lisan al-Gaib! On je vyvolený, on počká až do svadby.
Určitě ano. Chcem a budem robiť všetko preto. A som preto rozhodnutý kvôli tomu... Čet, normálne bych vám všem vynadal do ultrazoomerů a všechno tady lesto, ale normálne je něco, co mě vrátilo důvěru v tuto generaci. Chcete to slyšet? V českých kinech je Duna 2 mega hit. Doslova 120 000 diváků první víkend a tenhle víkend jenom 30% pokles. Chápeš to? No má je to vypadá, že to bude zatím nejúspěšnější film roku, že to dost možná porazí i českou komedii s Langmajerem. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Chad Lee, Sanal Gaib, normálně, zoomeři vlastně nejsou tak špatný. Když tam Zendaya a Timothy, tak to vypadá, že na to i dorazí. Já mám takovou chuť jít na tu Dunu po druhý, jenom proto, abych to podpořil tento rán a aby jsme někdy dostali mesiáše Duny. Ta, chodí na to všichni, kromě kdo mají problémy se spánkem, vyléčilo je to. Mášo, já myslím, že tohle už jsme probírali minulý stream a ve finále jsme došli k tomu, že jsi tak salty, že akorát nemáš s kým by si na to šel. Že vím, že to je Boží vola pro můj život a že pro mě je sexualita něco tak intimné. Hail to the king. A něco tak blízké, že jednoducho vím, že to patří až do naozaj toho zväzku manželstva, kedy si fakt slúbime, že vernosť na veky, pretože ak je to proste vo vzťahu, ktorý ešte nie je uzavretý proste zväzkom manželstva, tak v podstate hoci kedy z neho môžem, mám na to právo, mám tú slobodu v tom, že môžem z neho proste výjsť, že ten čas... Tyhle lidi čeká tak strašný reality check, až zjistí, že i manželka s dítětem může odejít, akorát je to horší, protože pak řešíš to dítě. A plus ještě řešíš rozdělení majetku. A to je strašně smutný, jak jako tyhle ty kucí a holky hledají vlastně jako tu strašlivou jistotu, protože se bojí ty intimity a bojí se, že by jim někdo ublížil a bojí se ukázat ty pocity, protože prostě tam jako zákonitě bude nějaký zklamení, ale kámo, na tom si můžeš naexpit, chápeš? Pak už to bude jednodušší a jednodušší. Schodenie je práve o tom, že sa spoznávame a ja v hociakom bode toho vzťahu môžem povedať, že OK, že ja si myslím, že to nepôjde a idem odtiaľ preč, ale tú osobu poznačím, pretože sexualita je niečo tak vzácne, čo vytvára silné puto a ak ja to puto v tom vzťahu vytvorím... Ja neviem, no ako to pouto, ktorý to vytváří, je ako samozrejme super, ale ultimátne to největší pouto je, že jste oba dva vystříkaný, když jste oba dva postříkaný v jednom sprchovém koutě a sprchujete se spolu, to je tak intimní a pak se můžete dívat na zápisník jedné lásky prostě s Goslingem. ...porím a potom z něho chcem zutěkat, tak zanechám něco prostě v tom vzťahu a já potom zutěkám co a nechám tam tak a ta druhá osoba je... Proč furt přemýšlí nad tím, že by utíkal? Proč člověk, který ještě ne... a bude se hnedka brát, konstantně přemýšlí nad tím, kam by utekl. On vyloženě během 30 sekund řekl asi 50krát slovo utíkat. Prostě řekni, že se bojíš. Já to chápu prostě, jeden z rodičů pravděpodobně odešel, já to chápu, jo, jako dobrý, jo, nějaký trauma, ale to se dělá, lidi odcházejí, ty vole, mají na to plný právo. To, že seš s někým ve vztahu nebo seš s někým manželství, přece neznamená, že je k tobě přikovaný do konce života. To po nikom nemůžeš chtít, na to nemáš ústavní právo. OK, dobré, chat, ale zatím jsem neviděl nic šílenýho. Zatím jsem reálně neviděl nic šílenýho vodní. Ak chceš být šťastný single podle Božej vole, ty potřebuješ žít naplno a nie prežívat a čakat. Bude úplný, až taká osoba príde do miluju života. Točku, ale souhlasím. Nejsem závislý, ne že ne, a grlo. Ježíš mi zaplatil misi do Brazílie. Jak to udělal? To měl jako nějaký dividendový fond, který je starý, prostě 2000 let, kam dával za ty vystoupení, kde nějakým řemeslníkům v poušti ukazoval, jak promění vodu na víno a oni Lisan al-Gaib! Dali mu drobáky a on potom šel na střechy, prodal Bitcoin, on použil Revolut. Kámo, Ježíš mi zaplatil letenky do Brazílie a já jde... Jak to udělal, můžu vidět, kamo můžu vidět účtenky. Dneska nám Lukáš posílal účtenky za letenky do New Yorku. A bylo tam reálně jméno, byl tam jeden Bayrich, byl tam jeden Tom, byl tam jeden Fischer, OK? Ale byl tam taky někdo podepsaný, já bych chtěl vidět ty faktury. Jdem do Brazílie na misiu. Nie je to Hernández Ježišom, je to vyslovene misia, ktorú mi reálne Ježiš zaplatil, chápete to? Ježiš mi povedal, že iba mám tam ísť.
ale on reálne mi to aj zaplatil. Jak to udělal? To sa mega teším, ako vidíte, a to je úžasné, normálne nechápem, že odkedy som sa naučila, ako sa správne modliť, tak také veľké veci sú vypočuté v krátkom čase, že ja sama nechápam. Takže ak chcete sledovať mou cestu do Brazílie, misiu, budem to veľa zdieľať na mojich stories, na Instagrame Divoká tvorkyňa, tak nezabudnite ma tam sledovať. Ja si myslím, že Ježiš neví, co je Instagram. Jak udělal? Ježíš je nějaký sugar daddy. Tady ten frajer, co projížděl za ní v SUV, to byl Lukáš. On si nechává říkat Ježíš, protože je jako celkem věřící člověk. OK, dobře, to už začíná být trošičku divný. Nemaj hrb jako Taylor. Kdo je Taylor? A když chceš mít hrb na hrbtě jako Taylor Swift... Ne. Nebude se tahle sta slečná. Který jako, hele, já nemám rád ty útoky na vzhled, ale nebude tahle ta slečna se porovnávat s Taylor Swift, že ne? Jako nebude se vyloženě porovnávat s dost možná nejvíc chtěnou ženskou momentálně na planetě, že ne? Potřebuješ cvičit tento cvik. Okay. Hrb je väčšinou spôsobený častým hrbením behom dňa, ktoré oslabuje vnútorné svaly krku, ktorých úlohou je držať krk. Ako súhlasím, ak chcem na dobré držanie tela, je dôležité tieto vnútorné svaly. Ja mám hrb z TikTok brain rotu. Cvik spočíva v držaní hrude svalmi krku nad podložku s tým, že je dôležité... No čo ty, žaba jizňa, ktorá do pyžama ísť nechce, si sa valal po obchodnom regáli v Bile počas toho, čo smrtelná spoločnosť byla v ašizme? Rozumím, ano, taky se chci odstěhovat ze Slovenska. Chce mať hlavu v zásune celý čas. Ak sa počas cvičenia budeš triasť, je možné, že sa ozývajú tvoje oslabené svaly krku. Tento cvik ti pomôže nielen s dlhou postúrou a s hrbom, ale takisto ti môže pomôcť predísť... Ja tohle si pošlu Jaroslavovi. ...stiam hlavy. Ak nechceš mať hrb na chrbte ako Taylor Swift... Konec. Co to je? Ne, kombúča ne. Nemôže mi skaziť i kombúču. To je houba, panečku. Teď jí sněz. Toto je reálně největší kombucha, asi jako jsem kedy za celý život mala. To je macek. Ona je fakt těžká, že možná má aj tak, že půl kila, já nevím, ale... Ta je... No nevím, či se mi podarí vůbec rozdělit, lebo trošku dlhší. Ale jste v pohodě, jste jen mají kombucha, to schvaluju. To je podobný jako magu. Nemodli sa zúfalo, okej. Okay. Ve vlaku s ex-satanistem? To jsem já. Storytime, ako som dnes vo vlaku zevangelizovala satanistu? OK. Bývalého a dve panie. Takže. Ona jenom jela vlakem a přivedla 3 lidi během jedné jízdy na víru. Lisan al-Gaib! Lisan al-Gaib! Prišla som do vlaku, sadla som si... kde bolo voľné, bola tam taká jedna staršia pani. No a ona si tam robila svoje, čítala knižku, ktorá bola celá dotrhaná. No a tak sme sa prirodzene rozprávali a došlo k tomu, že ona čítala knih. Takže som sa jej opýtala rovno, že či čítala niekedy Bibliu. Na čo povedala, že nie, ale bolo vidno, že otvorená. By mňala robiť sales pro Markusa Revoltu. No a tak som jej začala hovoriť o Ježišovi, ako mi zmenil život. Naozaj so záujmom počúvala. A počul to vedľa vo vedľajšom sedení pán, ktorý bol totálne potetovaný, hneď som si ho nevšimla. Vyzeral doslova jak satanista, akože tie tetovania boli také zlé. Obratený krížom. Ten satanista som byl ja. Ďábel je docela týpek a ne ako táta. Do debaty. Viete, a ja verím Ježiša, že wow, že to je tak úžasné počuť vo vlaku túto, ako niekto svedčí. Viete, ja som bol satanista, preto mám túto tieto tetovania, ale už verím Ježiša a úplne som na neho pozerala, že čo? Že wow. No, tak... Tohle sa stalo. Já jsem byl ten vlak a pak potom, co je konvertovala, přišel průvočí, nechal to jet na automatiku a zatleskal a přišel celý vagón a tleskali jim normálně ve stoje a ona odešla a potom ještě na ní čekal na zastávce Ježíš s těma letenkama do Brazílie. Vím to, protože jsem byl ty letenky. Ježíš Nazarecký, díky za tu pádičku, děkuju ti. Ty vám na toho prostě musí ještě jíst. Prosím, už dost a kdy spér. Dobré čet, hele, takhle. Mně chybí jedna věc, kvůli který tomu příběhu nevěřím, ale já to spravím. Tak jsme se bavili a bylo to úplně úžasné, že povedal trošku svůj příběh a ty dvě paní úplně tak počúvali, že wow, že čo to? No a
úplne boli dotknuté tým, že mohli vidieť doslova človeka, ktorý v podstate mne hovoril to svedectvo, ale oni to počúvali, ako jemu Ježiš zmenil život doslova. Bavil sa so satanom, ale mal sa zlé, mal sa prázdne a jednoducho Ježiš ho uzdravil, oslobodil a doslova dal mu nový život a bolo vidno na ňom, že svetlo a láska ako z jeho očí šla. No a teda tieto dve pani nás pozorovali a teda som sa vracila k rozhovoru vlastne aj s tou jednou pani, čo vlastne sedela oproti mne. Tak to mne, sa môže stáť i nekresťanom. Na operáciu a tak. A teda, že sa idem za ňu pomôcť, tá frajerka mňa okradla ve vlaku. Klby boli uzdravené a naozaj bola fakt, že taká otvorená, dotknutá tým. Nemohla to testovať, lebo ju to vraj bolo iba keď chodí, takže sedela, takže... Nemohla to testovať! Bol to úžasný rozhovor a potom, keď tá jedna pani odchádzala, čo sedela v tom vedla oproti tomu bývalomu satanistovi, že odchádza, ale že viete, aj mňa bolia kolena. A to bolo takým štýlom povedané, že... Kamo, proste ty vole, po tom vlaku sa normálne rozneslo slovo. Bro, v kupéčku číslo 4 sedí Lisan Al-Gaib! Lisan Al-Gaib! A všichni tam chodili léčit, tam prostě byl celý vagón důchodců, všichni tam přišli ty vole, no má šáhla na jedno koleno, šáhla ty vole tady prostě na rameno, šáhla na kyčel, všechno ty vole, na páteř, boom, hotovo, spraveno, ne, nikdo tam nehrbil, všichni vyšli a nikdo nevypadal jako Taylor Swift, ty vole, boom, ready. A to, tak som to jej navrhla, že môžem sa za vás pomodliť, tiež keď chcete. Ona, že, takže stála normálne na prostriedku chodby, ja sa za ňou modlím. A úplne fakt, že úžasná žena, tiež taká staršia a prijala. To sú crazy príbehy. No každopádne, vzhledem k tomu, že sa nikto očividne v tom vlaku neposral, tak je to docela nudný príbeh, ako není hodnej sníky sniče, co si budem povídať, že? Kultúra hovorí, zamiluj sa. Jaká kultúra? Culture says fall in love. God says, walk in love. Okay. How many of you know, everything that falls breaks, but everything that grows becomes stronger? Ten akcent, ty vej, jak nějaký africký pastor. See, the culture says, love is a feeling. God's word says, love is a choice, it's a willing. The culture says, marry the person that you love. God says, love the person that you marry. What? The culture says, if you find the right person, you will be happy. Wow, ty kamo, ty píčo. Tento fuck jako rozdiel ten speech. Si přijímám jak v Norimbergu. God's word says, if you're gonna be the right person, you will be happier. The culture says, fall in love. Metoda oil pulling. Doslova ona je slovenská verze Stilgara. Lisan Al-Gaib. Prvú vec, ktorú ráno vložím do svojich úst, je kokosový olej, ktorý praktikujem metódy oil pulling. Sorry, mne je 15, ale proste ty vole začít tutoriál. Prvá vec, ktorú ráno vložím do svojich úst, jako sorry, ale moje manželka by určite říkala něco inačího. Jo, to mi takhle, hele, jako já když přespávám s Radovanem, s Tomem a s Lukášem, a s Michalem z Vyblonku na chatě, tak prvá věc, kterou vložím do svých úst po probuzení, je penis jednoho z těch čtyř. Jako sorry, ale prostě kluci sobě. Prvou věc, kterou ráno vložím do svojich úst, je kokosový olej, protože praktizujem metódu oil pulling. Robím okay. To preto, lebo cez noc sa mi do ústnej dutiny nahromadzujú baktérie, ktoré vlastne touto metódou viem dať preč. Zároveň predchádzam tak zápalom ďasien, pokazeným zubom a samozrejme pomáham si tak aj bieliť zuby. Celá metóda je veľmi jednoduchá, ja preplakujem kokosový olej po dobu 20 minút poriadne, aby sa olej... 20 minút! Kto na to má kurva čas? No, chápu, no. Lidi, ktorí proste nemusí platiť za letenky. No s tím bělením, jako ty výsledky tam úplně nejsou, no. Jsou mnoho čistější a zároveň jako keby se tam vytvorila taká ochranná olejová vrstva, která způsobuje, že behom dňa, keď něco jem, tak to jedlo se tam o mnoho ťažšie lepí, čo samozřejmě prospěvá. Já bych chtěl říct, že to musí být skvělý ty vole jí líbat a pak mi došlo, že před manželstvím, ak oslavuješ Valentín, oh shit, tu jsme o měsíc promeškali, ale... Ak oslavuješ Valentín, toto by si o ňom určite mal vedieť. Pome. Dokonca aj keď si single, Svätý Valentín sa ťa týka. Pretože tento sviatok vznikol na základe Svätého Valentína, podľa ktorého je to pomenované. A on žil v 3. storočí a pomáhal ľuďom, ktorí nemohli vstúpiť do manželstva. Kurva. Zomrel mučenickou smrťou, pretože správne. On poznal tú najväčšiu lásku. A to konkrétne Pána Ježiša Krista. A preto... Takže byl homosexuál. Pamätaj, že tento sviatok nie je iba pre zalúbených, ktorí sú vo vzťahu, ale je to aj pre teba, pretože tento sviatok v prvom rade je o Ježišovi a o tom, ako teba veľmi miluje. Čo ja tady nevidím, ako ja tady...
Já tady nevidím nic hroznýho. Cvičení počas menstru... OK, už jsme tam. A je to tady. A je to tady. Oh, here we fuck. Jo, oh, ne. Slovenský influencerky a menstruační trable je moje oblíbený téma. Jestli jednou ta holka smaže to video z YouTube s tou pleťovou maskou, budu fakt nasraný. Pavel Huška, dík za 4, Goth, dík za novýho, děkuju ti, Sigurd, dík za 43, Jendo, dík za 50, Dando, dík za 17, čus, ne, Vědma, Jacob, dík za 37, nazdar. Ta prdel pozná středověk. Počkej, co jediný to do prdele je? Takže mi chceš říct, že Ježíš Kristus po 2000 letech a po jednom chcípnutí a jedný rezurekci musí řešit smazaný TikToky. OK, takže mi chceš říct, že Ježíš je ekvivalent jako Inda na tech supportu. Normálně prostě, když se nemůžu přijat za svůj Pornhub účet, tak to zdvíhne, ty vole, Ježíš. Kámo, to je taková degradace, ty vole. Dřív řešil světový války, ty vole, mor a tohle to všechno, rakovinu, ty vole, děti. A teď prostě smazaný TikTok účty, to je fakt na píču, kámo. Bejt, Ježíš musí být fakt na hovno. Nerozmýšlám nad mužom, to je v pořádku, oni nad tebou taky ne. A keď mám svoje dny, zvyknem si trochu zacvičiť. Sú to však jednoduchšie cviky, ktoré nevyžadujú sťahovanie a posilňovanie brušných svalov. Hlavne sa zameriavam na naťahovanie sa, stretching a posilňujem tie partie tela, pri ktorých nutne nepotrebujem mať spevnený kor. Aby som si tak... To je rozumný. Nejsem ženská, takže tohle to pro mňa není relevantní. Prorocké slovo? Hledám křesťanské dívče na randění. Fíha. Uf. Ty vole, Schillerová dělá víc up to date lity TikToky. Počkej, proč je tady Bůh, neboj se to ukončit? Jo, what the fuck? Máš ho, nedívej se na tyhle TikToky, nedělej to. Ona to myslí určitě jinak. Behind every strong woman is a story that gave them two choices. Uf, dobrý. Uf. Saved. Uf. Sink or swim. Close one, chat. Close one. 9 věcí, které ti v roce 2024 změní život. Christian Edition, pome. To si vypadá přesně jako akce, jde Ostrava, 3 vykřičníky. Ty vole, ale to by vyžadovalo, abych jel do Ostravy, do prdele. Moje zlepšení života závisí na další návštěvě Ostravy. Ne! Proč mě Bůh takhle trestá? Kurva. O můj bože, chat. Hail to the king, baby. Můj bože, chat, ona je. Ona je Joseph Seed. To mě poser, kámo, doma Far Cry kampaň dropnula. A já myslel, že už ty vole slovenskou kampaň jsme měli v tom Primelu. Pane bože, jaký to krásný den být křesťan. Janko Semínko, čeho, to není real jméno, okej, okay, na Slovensku.
Ale vlastně jakoby tohle je hodně podobný jako bejt s holkou, která je knihomolka. Furt má nějakou svou knížku a ty prostě děláš, že ji posloucháš. Já tam reálně nevidím zase nějaký, když tě nechce konvertovat, v tom nevidím zase tak velký rozdíl. Hail to the king, baby. Do Ameriky bez peňází. A teď řekne, musíš poprosit Ježíše. Ježíš Kristus. Bro, tady je $50 za OnlyFans. Rodičia, aspoň teda ty moji boli úplne, že hrôza des, mladé 18-ročná dievča, má peniaze akurát tak na letenky, nemá veľmi na obytko, lebo akože no dala vlastne nie zrovna lacné miesto. Objednali sme si letenky, že ideme... Bos, počkej, bez peňazí som šla do Ameriky a Bůh se staral o nás. Kamu, sorry, ale tohle ste doslova zápletka kmotra. Tohle je doslova zápletka kmotra, tohle ste vyložení ďalej Italové. Ja chápu, ano, taky som hral Mafia 2 kampaň, a co ako? Ideme do Ameriky. Pán sa o nás stará. Žijeme tu vierou. Veľa som sa tam naučila, ako dôverovať Bohu, že sa fakt vie postarať aj z finančnej stránky. A hlavne som uvidela to kresťanstvo z inej perspektívy, takej misionársky, takej, že wow, sú ľudia, ktorí žijú misionársky celý život a Boh sa reálne, že o nich stará finančne. A že jednoducho majú úžasné vzťahy, úžasné ovocie v službe, ľudia znovu zrodení, moslimovia. Univerzitní opice! 20 darovaných nových křesťanských členů této komunity. Lisan Al-Gaib je mezi námi. Doslova rozdal 20 lahví vody. Wow, je to on. Zázrak. Předurčeno. Světě, prosím, že jsem tak, jak bylo psáno. Po troch týždňoch. Já jsem byla vyměněna. Protože to bylo, že wow, že jak se... Já chci zjistit konkrétní metody, jak ty vole ten Ježíš platí, jak ty vole přináší ty finance. Rande soon a s kým, s Ježíšem? Samozřejmě. Jo, ale jakoby, to je celkem nekrofilní, víš, to je, a, jako, ty vole, no. Víš, já bych taky šel na rande s Jimem Morrisonem z Doors, ale ty vole, znám ty limity, že jo. První rande s Polákem. No jasně, že jo. Slovensko, Polsko, křesťanské hodnoty, here we go. Keď pôjdeš na svoje prvé rande s Poliakom, ladies, take notes. Prvé... To mi připomíná, 2015 jsem hrál s Polkou Counter-Strike a zvažoval jsem, že bych přijel na Counter-Strike, ty vole, do Polska, že jo, do Katovic. Čo uvidíte, objíme a povie, ty tak hladně pachneš. Hlavné je neurazit se. Myslí to... Ty to nechápeš, jejich měna funguje tak, že řekne Bůh vám to za proč automa... a on to všechno cáluje, kde... Chat, vy mi jako chcete říct, že automaticky, ty vole, ten Polák přijde a okomentuje vůni. A je to ona! Tohle to je Polák, když vidí křesťanskou holku z Slovenska. Sejsi a musíš tady obsadat můj stream. Ty vole, já nevím, že tady ten klip, ty vole, ale podle mě to, ten klip je můj oblíbený. Já, ty vole, ten klip, kurva, já ho nemůžu najít, ale miluju ten klip. To je jedna, to je prostě, to je absolutní klasika. Si to dobré, že dobře voníš. Sadněte si na romantickou večeru. Počkej, když ti Polák řekne, že dobře voníš, tak dobře voníš. Polštinu nerozumíš. On si to všimne a tak se tě opýta, či šukáš čegož do pitia. Pýta se, či hledáš něco na pitě. Je velmi slušný den. On řekl, šukáš. Nikdy jsem nehrál Zaklínače 3 v polštině, takže mi to přijde směšný. Náš aj šalátik, nejaké papanie a zistí, že ti tam chýba nejaká chrumkavá bagetka. Jo prdele, ja neviem, co je horší, jestli polština nebo ta slovenština. On na ní šukáš niečoho do pitia a ona na nej chrumkavá bagetka. Aaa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 
situácia. Oni tam žiadne suché, staré rožky nebudú mať. Keď už, radšej si objednaj švieže pečivo a dostaneš naozaj niečo fajné, čerstvo upečené a chrumké. No samozrejme po dobrej večeri sa budete prejsť, ale tým, že je zima, možno na teba zakričí uvaga. No to znamená pozor. To, hele, slyšel jsem to od Geralta tolikrát, že vím. Žalm 17.8. OK, co je Žalm 17.8? Ty pičo, kde to je?
Žálm 17:8. Jak zřítelnici oka mě opatruj, ve stínu tvý... Borku bych rád seznámil... Ve stínu tvých křídel, kéž úkryt naleznu. Před ničemi, kteří mě chtějí napadnout. Před smrtelnými nepřáteli, všude okolo. Svým vlastním tukem zarostli. Svými ústy spupně mluvili. Vystopovali mě, už mě obkličují. Očima pátrají, jak by mě srazili. Tohle je Žálm 17:8. Diss track na všechny moje hejtry. Ukaž divy svého milosrdenství, spasiteli těch, kdo před útočníky se k pravici tvé utíkají. K pravici me... ty vole, ta Bible není tak špatná, jak jsem myslel. Jakoby Němci v 38. to říkali taky, ale... Spadajúce sople. A teda dávej velký pozor, lebo nepadají nechutnosti, tie ťa nemůžu zabiť. Ale také tie sople, jako cencule, tie by teoreticky mohli. Takže radšej ho počúvaj a vyhni sa tým miestam. No... Dobré, teď ten opatův klip. YouTube omegalul.com. To je reálná adresa. Ty vole, to je jasně, že jo. POV, jsi s Polákem na prvním rande. Ty voníš, ty vole, nebýt moje ségra, tak ti tady asi prcám jak skurnou děvku. Ty voníš, ty... Tohle je ty vole nejlepší domácí klip, tohle je pro mě rodina. Když Vin Diesel navlčil 10 rychlá zbesilé, tohle je to, o čem mluvil. Ty je klasik. Ty vole, jak tam ještě pošle toho snifana. No a bezpečnosti samozřejmě gentleman bude tě chcieť odviesť na hotel. Ako tak pojedete svojím autom, zůstane... Zatím ty vole popisuje Lukáše. Jo, jako, hele, hotýlek, SUV, gentleman v restauraci, jo, věřící. Zatím sám, furt sám prostě představuju Lukáše. Defekt. Tak pově, že musí zadzvonit, pomoc drogovou. Neboj se vtedy. To je, že jde pro koks. S drogami, len si potřebuje zavolat poťahovku. No a jako už donětě potom nakonec do toho hotela, on pěkně půjde k paní recepčné. Že hraje tahle hudba. Či tvoje izba má... Uchylné okno. Neboj sa, nemá o tebe žiadne nízke. Vojtechu a co Ezechiel 25:17 Lisanal Gabe. Chce, aby si tam mala dostatok kyslíka a preto chce, aby si mala jednoducho vyklapacie okno. Dost kyslíku, nebo jenom kontroluje, jestli... Další deň, tak samozrejme sa ťa opýta, Dedy, je to dost? Ta stolica má drápač chmur. A tým sa vlastne ťa pýta, dáva ti návrh na rovne, či vie, že toto hlavné mesto... Pomoc drogová, tu hledá Radovan na Rock for People od po půlnoci, ako relatívne často, no. Takže bude sa určite s tebou chcieť stretnúť zase. A teda keď pôjdeš s Poliakom na prvé rande, neurob takéto prvé základné chyby. Šemka. Ty vole, tohle bylo hodne naučný. Mami, toto je môj přítel Adam. Based on a true story. Jak má to napsaný true story, tak víš, že to bude cap. Víš, že to bude cap, kámo, víš, že to bude cap. What the fuck? Takže jako chápu, že věřící holky prostě jim přepne jen tak random, ty vole, v palici. Ty už rovnou můžeš být, ty vole, s nějakou sumělecký, chápeš mě? Tam aspoň tě nebude, ty vole, limitovat to manželství. Rande s Ježíšem na Maltě. Ježíš taky neplatí daně? Na rande s Ježíšem. Chci říct, sákra, Ježíš neplatí daně, to mě pohoršuje, jakož to občana České republice. Myšla na Maltu na 2 dny. A vás nič neboli? Môžem sa na vás veľmi krátko pomodliť, aby vás nebolela tá krčná? Prikazujem každej bolesti, aby bola odstranená teraz mení Ježíš. Ta prdel pozná středověk. Kamo, ten taxikář si jenom říká. Jako dýško by stačilo, ty krávo. Můžeš prosím vypadnout. Modlím sa oče, aby sa mohol ešte viac poznať. Amen. Taxikár mi dal kompliment, že som sympatická žena.
Ne, on je jenom super hodnej, on je prostě zvyklý na mnohem horší, ty vole lidi. Fantasy s Ježišom je o tom, aby som trávila kvalitný čas s Ježišom o samote, zároveň aby som sa prechádzala, zviedzala novú krajinu. Počas toho zároveň, ako sa budem modliť a hlásať evanjelium. Keby nebolo Ježiša, ja tu reálne nejdem. Prosím pekne, už som chcela ísť preč z Valety úplne na bus, inde, do prírody, lebo už mám dosť mesta, aj keď pekný hradieb a týchto vecí, ale už dosť. A on povedal, že nie, že choď ešte touto cestou, že prečo zmeška... Ty vole, ale akoby... Tohle je zvláštní, ona reálně přiznává, že ten Ježíš s ní mluví zpátky. Což je plná schizofrenie. Víš, že jakoby, ty vole, normálně mluvit k Ježíši je normální, ale když se on vozve zpátky, to už je divný, to už je na ústav. Meškám bus a ženě, choď, nebudeš lutovat. Prosím, pěkně dobré, že jsem ho posluchla. Toto je podle mě... Kamo, já, ty vole, já doslova, já reálně po dnešním streamu si jdu pustit House, tu epizodu House versus Bůh. Protože jsem tak napnutý z tohohle. Reálně, že nejkrajší čas celé Valety. Podle mě, jakože jsem úplně, že speechless. Snažila jsem se to teda i trošku evangelizovat. Jsem tuto v jedné reštike, akorát jsem se modlila za češníka po volmi a jsem ho úplně zevangelizovala a to fakt docela tým Bohom. Úplně v pohodě češník, že ho držím. Může přestat sahat na lidi a evangelizovat je bez jejich koncentů? Ubytko v Melihe bolo fakt krásne a ten balkón, kde som mohla raňajkovať a študovať Božie slovo, bolo naozaj top. Milá pani domáca ma doviezla až k útesom a tak som sa mohla túlať, prechádzať... Milá pani domáci mne dovezla až k útesu. Ty vole, to je, to ste sa dá interpretovať, ty vole, zase ako docela, ako... Mí motivace byly možná inačí. A užívať si krásu prírody. Počas toho som bola až tak plná radosti z Ducha Svätého, že som si poskakovala a dokonca spievala. Našťastie počasie bolo trošku viac poveternostné. To znamená, že ma nikto nepočul a vlastne ani... To ďalej tie báby v letním slunovratu taky, v Midsommaru. Ale pak ta holka vzala menstruaci, dala jí takhle do toho pití tomu chlapovi, pak tam ty vole se nechala opíchat s ním, co ty báby se dívali a potom ho zabili. Dobrý film. Ľudia tam moc nechodili. A toto je presne to, čo moja duša miluje. Modro-modré more, dýchberúce výhľady a príroda. Prosím pekne, niekto napísal Ježiš na kaktus. Myslím si, že žiaden bežný človek by Ježiš nevieril do kaktusu, iba taký, kto... No, ako ja souhlasím, nikto normálne... Ano, konečne první veta, ty vole, kde aspoň trochu sebereflexe, tohle by nikto normálne neudelal. Nikoho iného to do prdele nenápadne. Ktorý Ježiša naozaj miluje. Chodenie pomalo. Jakože Ježíš je těžší vandalismus? Jakože když posprejuju Karlův most, dám tam Ježíš, ty vole, tak to byla jeho vůle. To je docela sígr, ty vole. To je docela sígr, kámo. To je docela sígr. Jako... Chat. To je celkem sígr. Já mám takový pocit, že kdyby byl takovýhle sígr, tak mu Bůh řekne, že půjde na jinou školu. Já nechci na jinou školu. Půjdeš na jinou školu! Tohle je vyobrazení Lukáše, když mu syn řekne, že chce Android. Ty prostě půjdeš vyřezávat na kaktusy. Malte s mojím pánom mi pripomínalo biblický príbeh, ako apoštola Pavla tu uhryzol jedovatý had, no nič sa mu nestalo, bašo viac, udialo sa tu skrze jeho vieru veľa zázrakov a mnohí prijali pána. Chcela by som mať vieru a zjavenia ako apoštol Pavol. A skočila som sa potom ešte kúknuť do Popeye Village, kde som potom... Popeyes! No konečne, smažený kúře, tyvo, nejaký dôvod tam jed. Tady bylo ešte nieco v chatu, že prej má návod i na nieco inačího, ja neviem, si na to mám sílu. K šialenému rozberenému muru a dala som si niečo chutné pod zub. Keď som bola na obedo večeri, tak som sa snažila zevangelizovať aspoň čašníkov. Dva tam boli, čo ma obsluhovali a tak... Ty vole, ja beru všechno, co som o číšnicích říkal zpátky. Ja reálne beru o restauračním průmyslu všechno zpátky. Klidně, ať ty dýška nedanej, ty vole, ať si odnesou domů víc. Za tohle z toho, ty vole, by měli být vyvážený zlatem. Tmavý, zjistila som, že z Indie... Pusti to, jak mluví o fakultě. O jaký fakultě? O jaký fakultě? Já nevím, počkej, nemyslíš o tý fa... Ne, a chat, ne, chat, prosím, chat, ne, chat.
Umí vylečit něco jinak, jo? OK, dobře. Co ještě dokáže? Znovu zrození křesťané se modlili za muže, že ho uzdravil. Ofr. Miška, Štěvko, vy jste mali také úžasné svědectvo, které jste mi hovorili, jako jste oslovili lidi a právě na lavičke se staly také velké a neobvyklé zázraky. Můžete mi o tom něco No, nevíte? Ale na lavičkách takhle v parcích se občas dějou zázraky. Já jsem jich viděl několik. Je na to skvělá YouTubeová série, jmenuje se Rychlý prachy. Ano, dnes, keď jsme chodili evangelizovat, tu išel taký obrovský chlap, hej, a krýval a brat Štefan sa ho oslovil a pýtal sa ho, že no, že máte že nejaký problém s nohou, že áno, mám, tak sa pýtal, môžeme sa pomodliť za vás, že jasné, jasné, tak sme sa začali modliť za toho pána a normálne sa mu to uľavilo, on vybleštel oči, že wow, že mne je že lepšie. Tak bol tak dojatý Duchom Svätým, tak sme sa modlili za ňho, modlil sa modlitbu spasenia, Duch Svätý ho sa ho tak dotkol, že plakal tu, hovoril, že prepáčte, že ja som taký dojatý, tak sme sa modlili tiež. Prosím Bože, chci svet osvobodiť od TikToku. Co pak je problém s TikTokem? Za Ducha Svätého neho príjme. Duch Svätý, ty bol niekto definitívne byl, no. Wow. Naozaj bol veľmi vďačný a to je to, čo náš Boh každodenne robí skrze ľudí, ktorí verá v Neho. A Štěvko, bol tam pri ňom nejaký jeho kamarát, kolega a čo sa dialo s ním? S ním syn, jeho syn s ním bol, hej. A no a keď sme sa ho pýtali a ten syn sa ho pýtal, on slzy tiekli tomu pánovi. A syn sa ho pýtal, tato bolí, hovorí, áno, bolí, nebolí, nebolí, tato, naozaj nebolí, nebolí, predstav si, nebolí, celé roky bolelo a nebolí. A proste on nechápal. To jak to zaerpil, to jak to zaerpil. Ty píte, máte mi měl hrát s Pavlem, ty vole, na té plantáži v Red Dead, co mě poser. No má ne, ty Oscaři, to by jako super, no, ty vole, tak jako Poor Things a Oppenheimer mají nějaký Oscary, ale podívej se na tyhle ty výkony. Byl tak jsem vysvětlil, že Ježíš člověk poděkuje a potom, jak Miška povedala, přijal pána do srdce. No, bylo to naozaj, že prostě, keď přijímal, no, byl šťastný a plakal přitom. Ty vole, já jsem plakal, když jsem viděl výsledky slovenských voleb, pak jsem si vzpomněl, že tam nebydlím. Tady je ta fakulta, no ale jaká fakulta to teda je? No, na, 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 Já nebudu ukazovat závěr, já si chci poslechnout jenom jako to audio a to nechci ukazovat, ale... Zabiť 15 lidí nie je schopný člověk, který je při zmysloch, ale iba taký, který je posadnutý démonmi. Aj ten zlý, zlý člověk má svedomie, má tam nějakou stopku a ľudský život je ta stopka. Ale ako náhle člověk dokáže zabíjať, jak by len zbieral hrušky, to znamená, že ten človek je fakt posadnutý. A v prvom rade je mi veľmi ľúto tých rodín a hlavne sa modlím za tých, ktorí žijú a prehlasujem do nich život, aby nezomreli, aby... Jako... Využiť takovouhle událost k tomu, aby si nahnal plusový bodíčky a nějakou validaci, ty vole, sebe samotného a svýho jako víry, tak to je jako extrémek, ty vole. To už je fakt jako maximální úroveň schizo. To už je jako fakt, ty vole, to už je do prdele. To je jako masakr. To už je reálná indoktrinace. To je humáč. To je fakt zblití. To je jak zblití. Proč jsem šel na ten TikTok do hajzlu? Proč jsem šel na ten TikTok, ty vole? Proč jsem šel na ten TikTok? To byl chat. My jsme mohli zůstat u zvířátek, který prděj. Fakt, my jsme mohli zůstat u zvířátek, který prděj a byla to zábava. Já jsem se smál, bylo to vtipný. Ne, ty vole! Stačilo 5 prokliků a jsem u Borky, která, ty vole, vkládá démony do frajera s puškou. To je konec.
Nejhorší je, že ty máš tu morbidní zvědavost. Já chápu, jak funguje ten algoritmus. Já mám prostě tu morbidní zvědavost a já když to jenom vidím, já na to musím toto kliknout. Toto nie je hovienková kaša, ale najlepší kúra na vlasy. Ja používam henu už asi 6 rokov. Ona sa zachytí na vlasy, nezmíjete. Ja som bruneta, áno, ale nie je takáto. No a teda hena ma takouto urobila a za každým sa... Ja som to viedel, ty vole, vždycky tie alternatívne Slovenky. Buď to sú krámy na obličeji, nebo to sú hovna ve vlasech, nikdy to není nic inýho. Robiť aj s indikom, vždy sa mi mení trošku oteň vlasov a teda sa veľmi teším, že ako to vidí vyzerá teraz. Pripravila som si moje bahienko. To snad ne. Takhle já si pukraťák. To je píči, ty vole. Co to kurva je, do prdele? Ahoj, babi, nedošel ti to náhodou balík? Simon! Jovinečko, tak toto si už ale vážne prehnal. Ty reálne chceš predávať malým deťom sexuálne pomôcky. What? Akože vážne? Teba sledujú kvanta základoškolákov, stredoškolákov, ktorým si vzora... Teraz im predávaš sexuálne pomôcky. Namiesto toho, aby si ako dobrý podnikateľ robil reklamu svojim čokoládkám a gelom a neviem čo všetko predávaš, ty reálne sa ponížiš na to, aby si sa nechal podplatiť sexuálnymi pomôckami. Je mi jasné, že... Jako je to pravda, ako chat vyloženie, meet promo, ty vole, meet promo na orgazmus je definitívne mnohem horší, než komentovať fakultu a táhnout do toho náboženství. Za to si dostal pekný balík, keď banky s tebou robia spolupráce, tak určite ani za toto si nedostal 5 eur a určite sú to ťažké tisíce, ak nie 10 tisíce eur. Ty vole! Ale reálne, máš nejakú vôbec hranicu? 10 tisíc eur? Abych propagoval dilda nebo masturbátory, reálne bych to podepsal, teď hned bych to podepsal. Kdyby metla mi teď zavolal, bro, 20 tisíc eur, mám tady Arc Wave masturbátor pro kluky a je na voltu a já, ty kokot, kde to mám podepsat, vyloženě, kde to mám podepsat? A kde sa necháš podplatiť? Lebo ak chceš byť fakt dobrý, seriózny podnikateľ, tak zas nemal by si brať akúkoľvek spoluprácu, ktorú ti navrhnú. A teraz hovorím fakt tebe ako podnikateľ. Dobré meno sa ťažko buduje. No, to ako ono, speciálne si to ešte nepodařilo. Business pravidlo. Ona je jako ruthless podnikatelka u Meku, ale pak se vždycky přepne do toho náboženského schizomódu. To jste skvělý. Křesťanská verze Barbie? Ne. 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 I'm a Christian girl in a falling world, wrapped in gray ace. Cause I'm safe, I cast all my cares, Jesus everywhere. Tak to je tak to je top, ty vole. Tohle to mělo vyhrát Oscara, ne I'm Just Ken a už vůbec ne. Co ti, tak tohle je maras. Proč se dělá svatební líči? Do Levíc som pricestovala, aby kozmetička zo mňa urobila nie... Do Levíc? Ardis, přestěhuj se. Okamžite. Tu okrem svadobného líčenia mi robila aj účes a doslova behom niekoľkých hodín som sa naozaj cítila ako nastávajúca nevesta, aj keď som vedela, že vlastne z toho nič nebude, lebo išlo iba o spoluprácu. V každom prípade čas ubehol extrémne rýchlo, lebo sme sa... Počkej. Spolupráce, kde teda jako jenom na promo dělá ty vole ten sňatek, což je posvátný před očima samotného Krista. Tady nevadí, že je zaprodaná, ale když si chci vyhonit péro, jak je to problém? Nevím, no, jakoby, nevím, a jako, já nevidím ty výhody. Jsem Kristova nevěsta, ok, to je konec. Jak se schladit při 40? Ok, to vypadá jako dobrý návody. Stříleli na něho rakety, no ty píču. Jo,
Ježíš prehovoril cez SNI. Co je SNI? Ježíš dokáže prehovoriť k neveriacim ľuďom aj cez sny. Tento mesiac... Mě zmátlo, jak to bylo malejma napsaný a potom jenom to finální slovo bylo caps lockem. Píči. Ty vole, já jsem tak moc čekal, že to bude, ty vole, nějaká nová biznisová strategie. Mě nenapadlo to nejjednodušší řešení. Super, ok, tak to chápu, tak to mi nepřijde nic fascinujícího. Toto je realita. People say that us Christians are brainwashed and need to wake up to reality. Snap back to reality. Smoking and drinking. Všechno cool, vyložně, čekám, kdy tam bude věc, která není cool. Partying, alcohol, cheating, lying. Ok, dobře, to je jedna. Pride, jealousy, and all those sins. To jsou dvě. And many more. Y'all call that reality? Well, let me wake you up to reality. Samozřejmě, že to je realita, ty vole. To mi jako chceš říct, kurva, že když budu křesťan, ty vole, tak lidi přestanou závidět, nebo jako co? You need to wake up to eternal life, real love, real peace, real joy, real freedom, the real forgiveness. God will never leave you. You can have eternal life. To si poslechnu znova lateralus radši od začátku do konce. Děkuji ti každopádně. S nevěřícím. Tak to je halal. Hail to the king, baby. Nemá smysl chodit s nevěřícím. Přesně tak, sestro. Hezky zůstaňte ve svojí bublině, má to lepší pro všechny. Som z milosti, protože to má 4 milionů views. Zika, já jsem počula, že ty o mě šíříš, že vraj som z milosti. Máš mi o tom čo povedať? Fúha, takže o tom nevím, že kde jsem to já povedal. A ke církvi vlastně si? No, tím, že se pýtaš, že asi veľa ľudí nevie, ale já tu žiadnu církev nepropagujem a preto nehovorím o tom, alebo verím tomu, že kresťanstvo nie je žiadna jedna konkrétna církev, ale to sú jednotliví kresťania, ktorí povedali Ježišovi áno a oni sa vedia vyskytovať v rôznych cirkvách. A čo si o tom ty myslíš? Áno, ja súhlasím s tvojim názorom a fakt to je tak, že tí, ktorí úprimne uveria v Pána Ježiša, tak Boh sa pozerá do toho srdce a v nebi už nebudeme, že taká církev, ale všetci spolu, takže je to o tom, či úprimne nasledujeme Pána Ježiša a riadíme sa Božím slovom, pretože to je tá nosná sila Biblia, takže asi toľko. Takže áno, aj keď sme v rôznych cirkvách, tak vlastne máme spoločný cieľ, aj keď možno v nejakej teológii sa úplne nezhodneme. Dôležité je zhodnúť sa na tých hlavných otázkach, čo sa týka spasenia a tak ďalej, takže to je základ a môžeme spoločne slúžiť Bohu, evangelizovať, hovoriť tú dobrú správu, za čo som mega vďačná, že toto sa deje a verím, že sa bude diať stále viac a viac na Slovensku aj v Česku. Takže mega. Tak, čo brain rot. Zika, ja som počula, že ty o mne šíriš, že vraj som... To je brain rot, ale proto chápu, že sme na tom TikToku. Ty vole, ale ta Barbie Girl mě zabila, to byla opravdu vtipná, to jako hej, o tom žádná, to byla fakt dobrá. Je konec. The Jesus, oh můj bože, Ježíš, je konec. Rod Slovákenů obsadil Twitcharis, nasadil jsem své těžiče reakce. jedinému elementu ve smíru, který pohání mezi hvězdnou retardací. Náš národ Bajerů se musí stáhnout do hluboké pouště. Avšak máme vizi spasitele. Twitchan Al-Bajib osvobodí nás od utlačitelských plevů a navede nás na zlatou cestu s Uberskou. To je kokot. Mezivězna retardace, ty vole. Do prdele. No, já mám dost. Co ti je, actual good one. Actual good one. Slovákani převzali prostě těžbu reakcí. Já čeda už musím pryč z toho TikToku. Hej, já prostě, dostaňte mě už někdo z toho TikToku, já furt musím scrollovat, to je v prdě. Čet, prosím, už někdo dostaňte pryč. Já už mě dostaňte pryč, já už nechci. Že můj mikrofon zaznamenává všechny moje touhy. Hail to the king, baby. OK, dobrý, hele, jednou jsme šli na TikTok, já myslím, že na měsíc máme... Já mám na měsíc dost od TikToku. Máte taky? Já mám na měsíc dost. Já jsem absolutně vytiktokovaný. Takže přátelé, nezapomeňme.
Bůh vás poslouchá, Bůh vás miluje, Ježíš vás miluje, Ježíš vás osvobodí. Speciálně za nízký poplatek 79 korun měsíčně s Prime Subem nebo za stovku s klasickým. Zároveň vám Ježíš může nadělit nějaký hoboklíče, protože je ta hra teďko ve slevě. A zároveň ahoj, Top Donorovi nadělí jednu hodinu se mnou. Pokud jí bude chtít. Jak řekl náš spasitel Paul Agar-Aides, já jsem váš spasitel, jsem váš prorok, viděl jsem budoucnost, vidím svatou válku twitcherskou. Dovedu vás do budoucnosti se smlouvou 70-30 s kompetentní vládou našich modů a nadvládou nad Twitcheris. Přesně tak. Actually, San Al-Gaib moment. Tohle je její reakce na Brunslu. Hele, upřímně, já už jsem péro v prdeli měl. Ježíš ho v prdeli také nemal, radšej to péro co to kurva je? Co to je za... Tohle to nebylo u Brunsly.